V neděli 24. listopadu, ještě dříve než první kohout zakukrhal, se objevily v Nelhozevsi u Miřejovické zatáčky těžké stavební stroje. Nejeli však na žádnou stavbu, ale pro vánoční strom. Vše vypadalo ze začátku jednoduše, strom se podřízne, naloží a převeze. Skutečnost však byla mnohem složitější, protože během prací vyvstalo několik problémů. Nejdříve musel být pokácen stejně statný strom, který bránil v přístupu k vybranému smrku. Majitelé chtěli naštěstí pokácet oba dva stromy z obavy před poškozením přilehlých staveb svými rozrostlými kořeny. Už několik měsíců předem pracovnice městského úřadu promýšlí, jaký vánoční strom si letos v Kralupech nazdobíme. Na letošní výzvu k darování vánočního stromu se přihlásilo celkem 11 občanů, kteří mají na svých pozemcích už příliš vzrostlé jehličnany a chtějí je nahradit menšími stromky. Město nakonec přijalo nabídku k darování vánočního stromu od paní Rodkové z Nelhozevsi. Statný smrk rostl na pozemku už přes 30 let. Sázeli ho ještě původní majitelé usedlosti. Jen co byl první strom pokácen a cesta k vánočnímu stromu se uvolnila, přijel nakladač. I ten měl problémy s prostorem, musel projet těsně vedle bazénu a jeřáb, který couval do malé uličky mezi plotem a domem, měl také velmi málo místa. Jeřábník zjistil, že bude muset vysunout třetí rameno. Celá otočná plošina jeřábu byla pouhých několik centimetrů od domu, takže obsluha musela pracovat s nejvyšší opatrností. Přestože smrček byl už skoro celý podřezán, nechtěl se vzdát. Po mnoha dramatických situacích se nakonec podařilo úspěšně strom odříznout od kořenů. Dalším problémem byl přenos jehličnatého krasavce přes sousední pozemek těsně nad střechou sousedního domu. Všichni si oddechli po této úspěšné operaci, když byl smrk připevněn do ocelového přípravku pro převoz. Teprve nyní vynikla košatost smrku a jeho veliký objem. Jen tak se vytočil valník s ohromným stromem ze zahrady. Zdálo by se, že je vyhráno, ale s tímto velikým nákladem nebylo vůbec jednoduché se dostat k cíli. Krize nastala u kostela v Kralupech, kde musel konvoj zastavit, než si řidiči osobních automobilů přeparkovali. S takovou šířkou nákladu nikdo nepočítal. Poté se konečně podařilo dopravit krásný vánoční smrk na náměstí Palackého, kde byl postupně vyzdvižen z valníku a zaklínován do země. Všichni, kteří se na dopravě stromu podíleli, věří, že letošní vánoční strom bude opravdu krásný a potěší malé i velké. Nezapomeňte na jeho rozsvícení o první adventní neděli.